Všichni očekávali to, že když vlastně Cool Hit přijde do Survivoru jako novej, že to bude mít těžší, ale že tam seš ty, že jsou umeš, protože byste se relativně měli znát z první řady Love Islandu, že byste spolu měli utvořit alianci a ono, ejhle, to bylo všechno úplně jinak. Oni říkali, že prostě takový věci, co lidi říkají, hele, budem, asi to řeknu normálně na rovinu, bavili se prostě o vztahu mezi tebou a Andrejkou, ať všichni ví, o čem se bavíme, tak vlastně všichni ty účastníci nám řekli, že tam tady to vůbec na to, že na to absolutně není chuť. Hej, a já bych byl přesně ten, komu by taky nestál, a Švanci by si mě zeptal, aby řekl, mi stojí. Kam mi stojí líbí, jak mě bys dělal, vy. Hej, kámo, ten by byl vyřízený. A já tam. Kámo, už jsem si ho třeba šestkrát. Dámy a pánové, další reality show podcast na Hero Hero. Máme pro vás neskutečné věci. Měli jsme tady dneska Petra z Love Islandu, neboli ze Survivoru, Petr Havránek. Peťa Havránek, neboli top model, model elite, AKA. Super. AKA, rozdělávač ohně. Rozdělávač ohně, AKA kauza všeho druhu, takzvaně takový kauza mravenec. Ano. úžasný kluk, strašně moc krát mu děkujeme, že dorazil. Probrali jsme na Hero Hero strašně moc zajímavých věcí. Samozřejmě jsme probrali, co si o tom vše myslela Gabča, jak on koukal na to, co se týče produkce, jestli to bylo dobře sestříhávaný nebo nebylo. Probírali jsme dál samozřejmě... Probírali jsme hlavně Andrejku, že jo? Protože Andrejku. To vás všechny bude zajímat. Probírali jsme i to, jak mohl vypadnout, když měl imunitu a prostě další věci. A máme tam hlavně i to, že zase vaše otázky byly zodpovězený. Je to tak, brácho? Je to tak. Moc krát vám děkujeme za to, že ty otázky tam posíláte, že jste aktivní v naší komunitě na Hero Hero, moc si toho vážíme. Další téma tam bude určitě, co se týče Coolhyho, protože jsme všichni věděli, že se znají z Love Islandu, zajímalo nás, proč spolu nešli do té aliance. A velmi překvapivě odpověděl Peter, takže já si myslím, že se máte na co těšit. Přesně tak. A my se budeme těšit, až dokoukáte tohle Hero Hero a dáte nám zase na to nějakou zpětnou reakci. A můžete rovnou dávat zase otázky na Filipa. Je to tak? Jo, můžeme prozradit, že v dalším díle bude Filip. Takže neváhejte a za chvilinku tam určitě vyskočí kolonka, přijde vám všem e-mail, že tam je nějaká novinka, bude tam asi víceméně Filipova fotka a potom můžete solit jednu otázku za druhou. herohero.co/realityshowpodcast Jaroslav Olach. Jakub Děkan. Yeah. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího podcastu Reality Show Podcast. Já, Jaroslav Olach a Jakub Děkan. A máme tady skvělýho hosta, Petr. Ale ono většinou se používá to, že se používal z Love Islandu, ale už to je ze Survivoru. Ale hlavně nejenom to, protože my víme, že Petr je známý model, dokonce jak tady zmiňoval Peťa Švancara, i top model. Takhle to řekl, no. Takhle to řekl, dohopravdy. Ale pamatuju se. Peťa Švancara to tady také řekl, že když se ti vysmíval Martin Slovák, že jste pseudocelebrity a tak, tak Švanci tady doslova říkal, že co ty tady mluvíš, ty vůbec nevíš, že Petr od 17, od 16 procestoval celý svět, to byl model. Co model? Top model. Model, no, tak to se musím pustit, na to jsem zvědavý. Dal ti přívlastek. Ne, Peťo, moc si tady vítáme, děkujeme moc krát. Že jsi přišel. Já moc děkuju, že tady sám můžu být. Moc si toho vážíme. Na začátek taková ta klasická otázka, podle mě, na kterou si nikdy v životě neodpovídal. Ano. Co tě to napadlo, ten Survivor teda jako? Jako vznikla ta myšlenka. To je taky jako, jak přijdeš k tý babičce na ten oběd. No. Peťo, co jsi to zase vymyslel? Co to je za lumpárnu tohle? Hele, lumpárna, no tak já jsem takový malej lump, prostě já furt vymýšlím nějaký kraviny a vlastně když přijde ta nabídka, tak jako zazněla taková ta klasická otázka, proč ne vlastně, jako ve výsledku, a když si to srovnám s tím, že kolik lidí a vlastně tisíce lidí bojovalo v tom castingu tam jako bejt a u mě to bylo taková trošku jako zkratka v tom, že mi takhle zazvonil telefon jako čau, nechceš do lesa? Říkám, do lesa. Jo, proč ne, to by mohlo být dobrý. Takže prostě díky tomu, že jsem dostal tady tu nabídku, tak jsem ji vřele přijal. A takže jsi takový protekční synáček, by se dalo říct. Jakoby. Z části. asi jo, no. Ale top. Ale top frajer. Top frajer. takže tak. No, hele, já rovnou pak chci jít jako k věci, protože mě to strašně jako, to je věc, kámo, poslouchej, jo. Já jsem z Love Islandu věděl, kdo seš, vím, že jsi sympatický kluk, máš hezkou ženskou, prostě, žiješ si takový ten life, co každý by si chtěl jako žít, prostě máte to.
Já už vím, kam jdeš, Ne, vůbec. Ne? Tak to kámo, to je teďko, vole, to jsem na semaforech, kámo, tak to ty vůbec nevíš, vole. Fakt? Kámo. Bojím se. Kámo, já byl úplně vyřízený, když si rozdělal. No teď jo, to je ono, ale... Je ono! Ty mě budeš říkat, že já jsem na semaforech. Ty my jsme tady... Zajetej. Kámo, já jsem věděl, kámo, že tam půjdeš, kámo, chápeš to? Kámo, já jsem od té doby byl takovej fanda. To mě těší. Hej, víš, co byla protože ty jsi neviděl ten rozdíl. My jsme koukali na ten díl, že jo? A teďka oni dostali křesadlo. Jo. Kámo, ty jsi měl rozdělaný oheň dřív jak oni. No, to jsem se vlastně taky divil potom, když jsem to viděl. A jako, hele, nebudem si lhát, jako byla to extrémní náhoda a já vlastně jenom děkuju, že to vyšlo, protože v tu chvíli, kdy jsem se tam jako čachroval s tou pokličkou, že jo, tam seš na té pláži, něco tam prostě jako šudláš, no to ten kameraman tam úplně prostě, bylo z jeho pohledu očividný, že ho to otravuje tam se mnou být, protože si v hlavě říkal... To v životě se nestane. Ty Češi jsou nějaký retardovaný, ne? Tenhle týpek tady na tý pláži s tou pokličkou, jako o co tady jako sakra jde, o co mu jde, jakože nevím, jestli bych se neměl jako říct, aby mi přidali prachy, že tady musím s takovýma retardama trávit čas. Jasný, jo. No a naštěstí prostě se mi to jako povedlo nějak jako... Nastavit, viď? Hele, tam šlo o to, že vlastně my jsme se na začátku prsili tím, že jako jasně, že víme, jak rozdělat oheň, ne, ježišmarná, prostě jako to, což byla jediná moje příprava, že prostě, hele, vím, čemu se teďka směješ. Ale vypra, protože Jirka tady byla, on to neřekl ani jednou, a ty jsi řekl, oheň, on si na to dával asi bacha, no, tak já nemám úplně tady ty věci, no, ale... Máme tady odkazy prostě na další soutěžící. Jo, přesně tak, je to všechno propojené. Ano. No každopádně, moje příprava na Survivor bylo to, že jsem samozřejmě šel na YouTube a říkal jsem, tak by bylo dobrý aspoň zjistit, jako, jak se rozdělává ten oheň, takže prostě, jak se rozdělává oheň, týpek tam takhle třikrát otřel jako dřevíčko o sebe, už mu to chytlo, říkám, tak dobrý, tak to je easy, tak jedem. A právě proto jsem si i vzal ten hrnec na začátku, protože si, vidíš tam ty věci, které si můžeš vzít. Křesadlo jsme si vzít nemohli, to spousta lidí jakoby nechápe, že to křesadlo jsme si vzít nemohli. A teď se podíváš na ty věci, co tam jsou, a teď tam jsou věci jako, já nevím, nějaký prostě palice, sekírka atd. A všechno tohle to nějakým způsobem jsem si říkal, hele, z nějakého kamene nebo klacku si tu jako sekírku nějakým vyrobíš. Způsobem jako uděláš. Ale ten hrnec, jak si uděláš hrnec, jako. A nikdo nám neřekl, že bychom ho třeba potom dostali za 2 týdny nebo co, tak já říkám, hele, musíme si vzít hrnec. Hele, hrnec za mě super asi, jako. Ale hrozně lidí to tam hejtovalo, ne? No i v tu chvíli, kámo, já jsem stál s tím hrncem a teď jsem viděl ty pohledy. No, jakože... že máš hrnec. Proč hrnec? Ne, vole, nebyli z toho, OK. No. A pak, vole, rozdělal pokličku, trefil, vole, toho, trefil Báru do čela s toho pokličku, říkal, ne, to vůbec, ale jako i v tu chvíli já jsem se cítil provině a říkám si, tyjo, proč já vlastně mám ten hrnec? No tak druhá největší blbost bylo vzít si tu mačetu, že jo, protože samozřejmě, jasně, každý vypadá cool s tou mačetou, jsi jako pravý survivor, ale jako funkčnost úplně nula, protože dvakrát sekneš, je to tupý a fakt? No jasně. Mačeta úplně k ničemu. Takže sekera lepší. Sekera, jasně, vždycky sekera. Ajo. No a, ajo. No a potom teda my jsme jakoby přijeli na ten ostrov a říkáme, tak co, jdeme rozdělat ten oheň. Ne, prostě jakože to je otázka. Ty a Vašek, ne? Jo, Vašek a Bára ještě s námi byla. No teď prostě tam jedem, že jo, úplně prostě snažíme se to tam nějakým způsobem tím třením jako udělat ty uhlíky a vůbec, kámo. Hele, Vašek si úplně zničil hnedka on nám to říkal, po pár hodinách si úplně rozedřel chudák ruce, úplně z toho byl hotový. Teď jako je to docela makačka, jako nechci dělat tady ten pohyb, protože... Ale udělal jsem makra za sebe. A udělal jsem ještě vedle mě, prej, dívej. Jaký jsi myslel? Prej, tyma, jsme tam dělali ty pohyby, jo, rozdí, tyma. No a takže prostě začneš to tam jako třít a říkáš si jako, že oheň bude, to je jasný. No tak oheň nebyl... První noc jsme museli teda jako přečkat potně, protože samozřejmě zajde slunce, je tma, nic nevidíš a jdeš si jako jediný, co ti zbývá, si jít lehnout a spát. No a druhý den teda, jak takhle, já jsem tu, nad tou pokličkou už přemýšlel večer, ale to sluníčko už bylo tak nízko, že jako ten žár tam byl jako nulovej, takže jako nic, ale druhý den říkám, OK, akce poklička, here we go again a vzal jsem si poklici a vydal jsem se na pláž, takže tam jsem si to prostě nějak jako ponastavoval a ten princip byl v tom, že vlastně
ta poklička, jak odrážela to světlo, tak když jsi si tak jako správně nastavil, tak v určitý moment se ti ty paprsky jako setkaly v jednom a ty když jakoby dokázal to koncentrovat do toho jednoho bodu, tak hochu, tam si zdal prst. Ani, nevydržel jsi ani vteřinu. Takhle jsi udělal a bylo to hnedka. To tak pálilo. Jo, jo, úplně masakr. A teď já říkám, hele, tak ve chvíli, kdy já tam fakt neudržím ani prst, tak přece to musí nějakým způsobem fungovat. Ale jako v tu chvíli nevíš, metoda pokus omyl, naše nejčastější a nejvíc používaná ta metoda, prostě furt jenom zkoušíš, no, nevíš, jasně, jestli to bude jasně fungovat. Takže i v ostatní lidi z kmene byli taky jako skeptický. To je blázní, pojď radši na dřevo nebo to, takže já jsem tam stál na dřevo, pojď na dřevo a dáme ho do ohně, který nemáme. No, každopádně teda, já jsem tam sezbíral jsem si taky ty kokosový vlákna, že jo, ty vlasy. Uh-huh. Nějak jsem to tam jako šudlal a v tu chvíli se ti honí hlavou právě spousta věcí, říkáš si, jestli to není úplná blbost, jestli fakt nemáš jít dělat radši něco užitečnějšího a byla to jenom otázka času prostě, aby se tam fakt vytvořil takový žár, že to najednou začalo dýmit a takhle na to čumíš a říkáš si úplně... První moment, to není real, už jo, já jsem dostal úpalek, jak se tam orgána. A pak jenom řveš, hoří to, přineste všechno, co hoří, kokos, dělá, přineste vodu, přineste úplně to. Takže to, no, takže jako ty okolnosti toho rozdělávání ohně byly jako neskutečný a vlastně nám to dodalo strašně takový ten vítr do plachet, protože to byl neuvěřitelný moment. Kamo, strašně si mě tím dostal. Fakt jsem z toho byl vyřízený. Hned v prvním nebo druhém dílu jsem to řešil. Říkám, to není možný. Jako vážně, to teď říkáš. Můžu, dámy a pánové, všichni posluchači, já jsem šťastný, že tady máme Pítra, protože bych chtěl ukončit ságu Pítr a rozdělávání ohně teď hned. Já to říkám. Protože měli jsme tady něco kolem 6-7 hostů a nebyl by jediný host, který by to od Jardy neslyšel. Přesně tak, jako jsem to dneska slyšel. Jsem já 50. Rád, no a kámo, co? Normálně každému, já už to znám. Já to znám na spaměť. Hej, ale tak jako co Pítr? Ty tam jako udělal normálně oheň. Jo? Si kámo, vem, co on udělal z 5 korunek, kámo. Kámo, ale fakt ti říkám, jako, že to byl asi jeden z největších highlightů jako začátku toho Survivoru, co vůbec jasně, se tam jako řešilo, nebo co u nás se tady jako řešilo. Jo. Ne, jako, kámo, hele, já si myslím, že ten Survivor, že ty když jsi byl v tom Love Islandu a celkově jsi top model, tak si byl bylo na tebe koukáno jako na takovýho... jak to říct, jako, že je to modílek, no, vole, tak, ale tak si získal normálně tvář chlapa, kámo, a prostě frajera, který to hraje dobře a dělá to fakt dobře. Celkově ty hry si byl výborný, kámo, dokázal si tam rozdělat to, hej. Kámo, ne, a byl jsi tam fakt jako užitečný, kámo. Já si myslím, že hrozně lidí si řeklo, ježiš, ten tam bude jenom to vypadat hezky. Víš, ne, musím říct, že Jára tady měl vždycky jako oblíbenou větu, když někdo přišel, že už strašně fandím. Že já jsem ti teda strašně fandil a byl jsi jako podle mě fakt silný hráč, ale já jsem to ještě nikomu neřekl, kdo tady u nás byl. Mm-hmm. A ty jsi člověk, kterýmu bych to chtěl já říct. Že jsem ti fakt strašně jsi fandil. Jsi to chtěl taky říct. Hoši, já normálně se tady začínám červenat. Ne, ale to je od té doby, jak jsi začal dělat tady to, kámo. Tak já... Hele, já normálně se vás budu zvát každý den ráno domů, abyste mi dodali jako nějakou dávku sebevědomí, protože my to milujem, tady my jako to milujem. Ego booster od vás jdou jako úplně... Kámo, třeba Jirka ten od nás odcházel, ale ten šel kupovat další baráky teď. Ten je úplně nastřelený, frajer. Ten už neprodával baráky, ten už je kupoval rovnou. No, takže jsem rád teda, že moje působení na vás takhle jako zapůsobilo a samozřejmě mi to dělá radost, no, že mám takovýhle skvělý fanoušky teda. Kámo. Máš je a budeš já si myslím, že nejenom na nás, jako já si myslím méně... celkově na tu jakoby širší veřejnost, kámo. Hele, jako hodně to... Bára, když tady byla, tak ta o tobě úplně básnila, jako když jsme měli Barču. To je pravda. Ta říkala, jako, že jsi úplně fantastický chlap, že jsi chlap. Ty jsi to sdílal, nebo jako takhle, já jsem se na to díval až zpětně, ale tohle ještě vlastně, když se to sdílelo, tak já jsem byl ještě jako out. Jo, to bylo skvělý, kámo, protože já jsem tě na ten profil psal, pak říkám, hele, on mi odepsal, tak já mu napíšu, že jo, no, už mi nikdo neodepsal, ať mi nedal zobrazeno, pojď. Ne, to se omlouvá, jako takhle. Ne, nemusíš se omlouvat, takhle víš, kolik holek mě takhle v pohodě my si s Pítrem voláme. Kamo, já vím, já vím, že prostě, když je tam to Olach na konci, že se všichni z toho já to
to rozumím. Proto já nepíšu nikdy hostům, že jo, jenom Kuba. Tak kámo, když máš písničku, jenom další ráno, kdy na tebe se podívám, tak je jasný, že všichni si řeknou, ježiš, to je hodnej kluk. Kámo, ale já jsem hodnej kluk. No já vím. Jak kdy? Jaký byly první pocity tvojich blízkých, když jsi jim řekl, že do toho teda půjdeš? No. No tak to bylo přesně to, co jsi říkal na začátku. Ježiši, co jsi, to už to ti to ještě nestačilo, co zase tady vymýšlíš, prostě za kraviny, tak jako, hele, mamka vždycky, ale to je nejenom s nějakýma takovýhlema věcma, pokaždý za ní přijdu, říkám, mami, jdu dělat tohle, jsou takové, ježišmana, co zase to, a pak vlastně jako vždycky ukážu, že nějakým způsobem to zvládnu, že to jako funguje, nebo je to super, a pak jako fandí, ale vždycky ty první reakce jsou taky jako, proboha, co jsi zase vymyslel za kravinu? Co to je za blbost? A já vždycky, no já nevím, no, tak proč ne? Takže... Tak to můj táta má úplně dodnes, to no, mi dělá takže... furt. Tyjo, teď úplně, jak jsem mluvil, tak se mi teďka vybavila scéna, protože jsem fakt jako velký fanoušek jako reality show, a vybavila se mi scéna z Love Islandu, kde jsi měl fakt jako slabší emotivní chvilku ohledně, myslím, že to bylo ohledně maminky, nebo teď nechci lhát, už tak mě oprav klidně. Jo. A vlastně mě napadlo to, že dá se to srovnat, co se týče těch emocí, ten Love Island s tím Survivorem, nebo kde by si třeba ty si myslíš, jako, že to bylo pro tebe jako horší? Hele, horší, jako to je neporovnatelná věc. Mm-hmm. Jakože ten Love Island a ten Survivor jsou úplně dvě rozdílné věci. A ty emoce, které člověk řeší na tom Love Islandu, tak jsou úplně jiný, než ty emoce, které řeší na tom Survivoru. Mm-hmm. Jako... Má to nějaký společný samozřejmě jako věci, ale ve výsledku je to úplně nebe a dudy a na Love Islandu je to spíš o těch dudech, no. Dudácích. Takže ne, tak tam byly dobrý dudy. Jako srovnávat Love Island se Survivorem, když přijdeš do Love Islandu a máš plnou lednici, že máš. Pojďme se vrátit k těm dudám. Máš tam další 8 frajerů, který můžeš totálně z... No to je právě ten paradox, to je právě ten úplně ten obrovský kontrast toho, že na tom Survivoru jako trpíš, nemáš hlad, prostě úplně jako umíráš a na Love Islandu jsi vlastně jako dočenej, když ráno přijdeš na snídaní a není tam jako doplněná Nutella a jsi jako, že to myslíte vážně? To je jako fakt, že tady jako si mám teďka dát tady nějakou čípáckou náhražku z Lidlu, že tady jasný, není pravá jasný. Nutella? Nebo jako... Fakt tady mám žrát tuhle tu marmeládu, co je tady už dva dny. A proč tady je jenom meruňkovej a vanilkovej jogurt a není tady můj oblíbený borůvkovej? A pak jako... se podíváš na Survivor a Filip tam žere cvrčky, kam. Jo. Ukáž. Takže ty emoce jsou jako šílený, ale jsou úplně jiný, no. Takže tak. Takže to byla odpověď na tvoji otázku. Se mluvím hodně zprostě, sorry. No. To se zase bude... Sorry, promiňte. Pípátko bude. No, není pípátko, je to spíš hluchátko, protože jo, ono nám to vytiší, víš. Jasně. Omlouvám se, pane zvukář, jsem to já, no, já to nemůžu. Co se týče těch lidí, se kterými ty jsi byl v kmeni, hrdinů, s kým se znal předtím? Hele, znal. Takhle, já jsem znal... Když se napíj předtím. Ne, dobrý. Tak já se napíjím. Mě to... znal jsem se s Andreou, znal jsem se s Vaškem, znal... Takhle, já jsem spíš takhle, řeknu, koho jsem znal, než spíš jako s kým jsem se znal. Znal jsem Kundosaki, znal jsem Andreu, znal jsem Vaška, znal jsem nějakým způsobem Pepu a to je vlastně asi všechno. A pokud mi měl říct, jako s kým jsem se vyloženě znal, tak to byla Andrea a Vašek, ale jako spousta lidí taky řešilo, proč my se musíme znát z Love Islandu, ale ono vlastně to, jak on to moderuje. Tak vy se nevidíte. Jo, my vůbec vlastně jsme tam skoro nepřišli spolu jako do styku, takže jsme se znali jen tak jako, že občas se takhle někde zahlídneš, tak na sebe houkneš. Říkal, že jste se viděli někde na snídani nebo něco, vole, něco říkal o tom, že někdo říkal, že se extrémně znáte, přitom to takhle nebylo. Ne, vůbec, takže... Takže znal jsem od pohledu Pepu a tady ten zbytek, ale jinak jsem vůbec nevěděl, jako Švanciho jsem neznal. Báru jsem věděl, tak jako Báru jsem znal, že jsem nějakým způsobem jako věděl, že existuje, ale že bychom se někdy bavili přes. A Švanciho si věděl, že existuje? Ne, že znáš vůbec, fotbal, neznáš vůbec, moc. Vůbec. Jako vážně? Já jsem fotbalovej... Anti-maniak. Ne, jako ne anti, ale spíš jako... basket spíš jako je. Hrál si basket. A Švanci to tam zmiňoval. Jak tam vyhrál nějakou tu soutěž a
Tomáš z toho basketu! Jo, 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 jo. To je výborný, protože vlastně... Jak, já úplně jak kdybych tam byl s váma, hej. Jo, hele. Ale ne, je to hustý, protože tak my oba dva skupu jsme, i když to nevypadá, jsme vysloužili fotbalisti. Mm-hmm. Jako dost v útlým věku teda. ale my právě Švanciho známe úplně jako, že hrozně a že mi ani nepřijde jako... Že by ho nikdo neznal, ty vole. No, no to je hustý, no, to je hustý, no, jako no. Tak já jsem, hele, mě fotbal nikdy jako... Já hlavně celkově nemám rád, nebo nebaví mě se vyložení dívat na sporty. Jakože já radši ty sporty jako provozuju, takže prostě na fotbal taky a takhle. Koukám na p***. Takže prostě vůbec nějak fotbal mě nezasáhnul, takže prostě nevěděl jsem, kde je Švanci. No. Mm. A vnímáš třeba teďka, když se zvrátil, co se teďka třeba děje kolem, konkrétně třeba kolem toho Švanciho, jako? Jakože má nějaký hype, nebo, no, jako, nebo to? Jakože brutální. Hele, jako zaslouženě, takhle z hlediska toho, že tohle to myslím minulý rok měl třeba Tomáš Zástěra, že když už máš nějaký, nějaký jako věk a už taky lidi řeknou, jako no, tak ten tam prostě jako, co tam bude dělat. A pak vlastně on ty lidi přesvědčí o tom, že sportovně je na tom skvěle, že to není jako blbeče. Že to super člověk, blbeče, že jo, přesně, že s ním je sranda. Tak jasně, že to udělá nějaké jako... Něco to s někým jako udělá a lidi ho začnou mít rádi a myslím si, že tohle to byl přesně ten případ. No. To je hustý. Já teda můžu zmínit, že jsem byl na zápase Česko-Polsko na fotbale a dostal jsem se nějakým záhadným způsobem prostě jakoby do skyboxu. Do... Záhadným způsobem ses tam dostal. Jakože... Kámo, ty jsi největší lízoprt, kámo. Stal jsem se záhadným způsobem do VIP boxu. Prej, dobrý den, teda dobré ráno. Můžete se otočit? No to je jedno. Dostal jsem se prostě jako do skyboxu, asi jo, tam Švanci tam byl právě. A normálně je hustý, že tam na té slávě, na tom stadionu to máš tak, že tam sedíš, jsi třeba uprostřed té tribuny a máš lidi nad sebou a pod sebou. Mm-hmm. Tak kámo, ty ze zhora koukali jenom na střed a ty ze zdola byly otočený hlavy, nekoukali na zápas, ale třeba každých 5 minut někdo koukal na toho Švanciho, co dělá. Hustý. Jakože já jsem z toho byl úplně hotový. Co dělal? Koukal na fotbal. On koukal na fotbal, byl zabalený v dece. A koukal na fotbal, ale normálně ty lidi jenom to zviděl, jak se zastavovali a... Jakože já jsem z toho byl úplně hotový, jako. To je hustý, no. No a ty taky vlastně, ty jsi měl hype asi z toho Love Islandu, že jo? Mm. Potom vlastně Love Island skončil a ty jsi šel, jak dlouho jsi byl doma, než jsi šel do Survivoru po Love Islandu? Ty krásu, mě se to trošku jako teďka splývá, ale... Myslím si, že tam je třeba rok a půl, rok a tři čtvrtě. Že to je jako takhle dlouho, jo? Takhle dlouho. No, ale vlastně ty si zase, neříkám jako, že asi určitě ti to šlo malinko dolů, že jo? Ale tímhle si to znova nakop extrémně, že jo? Takže ty taky musíš cítit to, že tě začne sledovat i jiný lidi, než tě sledovali vlastně, protože každý člověk je jiný, že jo? A Love Island sleduje určitá skupina lidí a Survivor zase sleduje široká veřejnost, protože jakoby za mě Survivor nesledou třeba desetiletý děti, jo? Nebo no, takhle. Víš, jak to myslím? Jo. Hele, a ono celkově i ten Love Island vlastně měl tu cílovku takovou, jako když se podívám na můj Instagram, tak to je 24+. Vlastně ta 24 až 35 je ten hlavní. Já mám jako, taky takhle nejvíc, no. Takže a potom vlastně jsme se o tom přesvědčili i když jsme měli nějaký takýto jako meet and greet, setkání s těma lidma, tak přišla prostě celá rodina a fotilo se s tebou jakoby dcera, který bylo 14, máma a i babička, takže vlastně... To je hustý, no. To je jak Masterchef, jako mezigenerační prostě věc, no, takže... Takže jo, ale teďka Survivor zatím jsem neměl úplně možnost zjistit, jaká je ta cílovka tam, no. Kámo, já jsem si dával ten jeden rozhovor tvůj a ty si tam zmiňoval o tom, že by byla strašná kdyby to vyhrál ten Martin ze Slovenska. Prosím. Jako Slovák Martin, jo. Prosím. Okay. Instruktor z Prievidze, prosím, ať to vyhraje, to bude jako televizní senzace a ten týpek už si hledá nájem blízko Barrandova, protože na Barrandově je Nova, tak aby to měl blízko, takže on prostě plánuje být jako... Hvězda. A já chci, aby byl hvězda. Já chci. Víš, co já jsem říkal, ale že jeho vlastně... Jeho vista? Jeho soutěž. Jeho vista, výborný, když on je. Byl, ale jeho soutěž měla být Farmář hledá ženu, kámo. No, a ne, jako... Hele, ale ono zase, musím jako říct, že vlastně po té kondičce, tak ona to není vůbec špatně. Není zlé, viď? On jak je vytrénovaný z těch nějakých jako Spartanů a tady z těch jako šíleností, tak,
tak on jako umí za to vzít. A vlastně ten vývoj i té osobnosti, jako na začátku, kdy tam přišel úplně nějaký šílenec. Jako zlobr úplně. Jo, úplně si říká, co to je za blázna, víc, co úplně tam hejtuje, úplně říká, jo, ty si, celebritky, moje, tady, moje, všechno blbej si. Ne, aru, ne, aru. Přesně na ně takhle čumíš a říkáš si, kámo, co ti je, moje, jako, proč do mě dneska jedeš. Ale na něm to bylo vidět, tak on je úplně jako, má v sobě takovou tu agresi, stek, že jo, jako vždycky. Kámo, ale já jsem myslel, že má víc, já jsem myslel, že má třeba 6-5, kámo. Já jsem si myslel, že je fakt starý, kámo. Stejně starý jako Švanci vlastně. No, ty vole, a podívej se, jak vypadá Švanci, jak vypadá on, kámo. Jo, jako fakt vypadá on dost starší, jako než Švanci, ty vole. No a... No a tak Švanci je prostě položenská, i to tady sám řekl, že ten se jako o sebe stará furt, jo. Ale tak nejde jenom o to starání se o sebe, frajer vypadá mu, jak kdyby vylezl prostě z jeskyně, kámo. Tak ono jako asi, když 30 let u nějaký jako jeho vystup v nějaký sektě, jak to tak dost možná bude jako i odpovídat nějakému takovýhlemu jako vylezení z té jeskyně. No. Já nevím, jak to chodí, ale já na taky něm to ne, je, já kámo jeho vystup žádnýho neznám. No, na něm jako vlastně hrozně znát to a vlastně i v průběhu té soutěže, co já jsem tam jakoby byl, tak on udělal hrozný posun, nebo aspoň mi to přišlo, že na začátku dostal hroznou bídu od všech, prostě říkají, Martine, takhle se nemůžeš chovat, jsi úplně buran, prostě nemůžeš tady na holky něco pořvávat, prostě nemůžeš tady dělat tohleto a musím jako ocenit aspoň to, že to není takový ten týpek, co řekne, všichni mi povíte že se trošku si řekne, OK, asi na to něco bude, asi bych se možná měl že má trošku... sebe reflexi trošku. Jo, takže vlastně ten vývoj, že od té chvíle, kdy tam přišel jako úplně jako zběsilý, neurvalý buran, tak se jako začínal formovat v nějakého trošku sofistikovaného jako člověka. Frér vyjde jako gentleman, kámo. Uvidíme. Právě proto já chci, aby se dostal co nejdál a vlastně nejlíp jako vyhrál. Kámo, on se dostane, bylo... já si myslím, že on bude daleko. Ty takže já ho vidím jako finalistu a pokud by to vyhrál, tak bych byl úplně jakože... Miluju prostě reality show, protože tohle to je přesně to, co jako já divák bych úplně z toho byl hotovej a hlavně bych potom chtěl vidět to, jak by byl nejlepší kámoš s Leošem Marešem a byl by prostě jako středobod celého show businessu českýho, no. Jo, no. Ale to se může stát, víc, u nás Čechách. To se může stát. Kámo, se může stát. Tak se podívej, jako vlastně dnešní celebrity jsou lidi z Love Islandu. Já jsem byl na jedné akci, jo. Já tím nechci nikoho vůbec schazovat. Ale prostě je to tak. V dnešní době jsou celebrity hlavně z reality shows. Jako fakt, ty lidi pak jsou zvaný všude, že jo, tady to. A TikTokeři, kámo, a Instagrameři a všichni tady ty influenceři. A vlastně lidi, jako třeba byla, já nevím, jo, už je třeba stará, ale Helena Vondráčková a tady ty typy lidí už vlastně nejsou, kámo. A nahrazují je vlastně influenceři, kámo, a lidi z těch reality shows. Mně to tak přijde teda, já to jako nehejtuju, jenom mi to tak přijde, že tak je. Já nevím, jak to má Petr, ale já tady s tím úplně jako nesouhlasím. Jako samozřejmě třeba ze 70% to tak je, jak říkáš. Jo, já to jako nemyslím zle. Ale vůbec. Myslím si, že lidi jako Helena Vondráčková a všichni tady tyhle ty jako... Tak to nepotřebuje. No, už to nepotřebuje. Ne, já vím, jo? Já vím. A ty furt už budou braný jako vždycky, když ty si pozveš jako kamkoliv Helenu Vondráčkovou, tak tam budeš mít připravený zlatý koberec, budeš se vždycky chovat tak, jako, jak musíš. Červený koberec, ale pro Helenku zlatý klidně. Jo, hodně dobře. A za to, když si tam pozveš prostě toho influencera, tak si ho pozveš, protože ty chceš sám vydělávat na tom jeho... fejmu. Na tom aktuálním fejmu. Kdežto nemáš tam podle mě takovej ten zdravý odstup toho, jakoby, že uctíváš toho člověka a zveš si ho za to, co dokázal. Že souhlasíš se mnou. Jo, určitě. Jo, a já s tebou taky jako souhlasím, já to jako nemyslím zle. Já jenom to, že vidím, že to tak je prostě v dnešní době, že jo, že vlastně celebrity se stávají z lidí, který prostě dělají TikTok, dělají Instagram a tady to, že vlastně třeba dám příklad třeba Anja Schulz, ne, třeba to je celebrita, kámo, dneska už. Jo? Ten člověk prostě kamkoliv přijde, tak prostě ho všichni znají. Ale kámo. Já třeba nesouhlasím se slovem celebrita, protože pro mě celebrita je člověk, že když půjdeš ven mezi normální lidi a zeptáš se 10 lidí, tak minimálně 5 lidí musí vědět, kdo to je. Ale kámo, a to nebudou myslím, vědět. Že... To nebudou vědět lidi tady na ulici, nebudou vědět, kdo je Anna Schulz. Nevím. A to Aničku jako taky sleduju, mám ne, rád. Ne, já ji mám moc rád. Ale myslím si, kámo, že když se teďka bychom se sebrali a šli bychom ven, zeptali bychom se random 10 lidí, kdo je Helena Vondráčková, kdo je Anička Šulcová, tak prostě budou vždycky vědět, kdo je Helena Vondráčková. Já to taky tak jako já to chápu, jak to myslíš, ale že prostě taky přichází nová éra, že jo. Chápeš? Jo, samozřejmě. Tak to myslím, jo. Jinak jsem to nemyslel, jako, že by jsem tě chtěl naštvat. Ne, já mám úplně...
Kde, jako, já myslím, že mi řekne, že mě máš úplně rád, kámo. Já tě mám úplně fakt rád. A jinak tady nemusíš být Peter, myslím, budu já s tím. Jo, já čekám, kam se toho ještě vyvíjí, ne, no. Ne, sorry, tak jsem trošku zavedl. Peters, sleduješ to dál? A nebo takhle, když jsi zvrátil, zkouknul si ty díly? Jo, jako, hele, neskouknul jsem to úplně, že bych to prostě koukal od prvního dílu, to, ale spíš třeba jsem si říkal, tohle mě zajímá, tak se podívám, jako jak to teda bylo, nebo nějaký takovýhle věci. A teďka samozřejmě mi to nedá se jako nedívat, ale už je to takový, že teďka už to... Už je to taky nepěkný, ty brděl, teďka, jakože z hlediska toho, že už fakt do sebe jako jdou a už tam jedou bomby a už na to koukám, říkám, ty jo, už jako se toho nebojej, no. Ty krávo, tak to je nářez, no. Protože za mě zase... Když na to koukáš jako člověk, který tam byl, že jo, tak tomu máš úplně jiný vztah, že jo? No jasně. Prostě to je jasný. A byl nějaký přímo část, vzpomeneš si teď, na co ses chtěl fakt podívat, že si říkal, tohle musím vidět, to se tam nějak stalo a to prostě potřebuji vidět? Ty kráso, vlastně ani jako mě teďka nenapadne nic. Tak ten začátek, když to chceš vidět, tak skáčeš z helikoptéry. Jasně. Jakože, no to koukáš jako takhle záběrově. No jasně. Jako, jak to... Prej, za to dívej, jak skáču, dívej. A skáču, hej. A dívej, otevřený oči. A žádný držení nosu. Přesně. Ne, a potom taky jako pro mě vlastně první díl, tak koukám na ten první díl. A teď tam jako vlastně ten rozhovor po tom, co rozdělám ten oheň, takhle tam sedím na tom pařezu a koukám na to a říkám, hej, já jsem, a někdo mi jako byl hal, když mi tvrdil, že nejsem jako vyžraný, protože já jsem byl vyžraný jak s***e. Já jsem byl, nebo takhle. Můžeš přestat, nebo takhle, si tady z nás dělat srandu. Takhle, v poměrech toho, já jsem byl... jako vyžraný člověk, ale... Ježiš, Kuba, jak tam sedí. Jak se tady nevejdu. Co je pro tebe jako vyžraný? Hele, tak já jsem celý život sportoval, pak jsem vlastně od 16 začal dělat modeling, kde prostě není jako prostor na to, abys měl víc procent tuku, než... Prostě špek prostě, no, že bys měl špek. Tam musí být furt totálně v shapeu, takže já, když jsem šel na toho Survivora, tak jsem si to omlouval jako Vánoce a obžerství vánoční jsem si omlouval tím, že hele, vlastně je to potřeba. A pak, když jsem se tam viděl, tak říkám, tyjo, zajímavý, no, že jsem jako nebyl zvyklý na tenhle ten pohled. Právě Kuba, kdyby šel do Survivoru, tak by si řekl úplně to samý. Viď? Já taky. Já bych si to řekl. Kámo, proč se směšíš? Jako to... Vážně takhle, až moc se kopčí. Ne, tak hele, kluci, jako... Jako já nechci vůbec tady zacházet do takovýchhlech sfér, jako prej, pojďme... Prej, já když jsem seděl na tom pařezu, břicho se mi dotykalo, jsem měl celý odpisku. Prej, po 10. dní mě kmen normálně snědl. No takže, pojďme dál. Hele, co... Hele, co... Jseš úzkej, jo? Co Švanci a jeho chrápání, taky tě... No, on pak jak zhubnul, tak už přestal chrápat. Ale na začátku to bylo hrozný, protože nejenom, že spíš jako na dřevě, je ti zima jak blázen, fouká tam, jsi nenajezený, tak ještě když máš teda to privilegium, že už teda máš ten čas na to se vyspat, tak prostě ten Švanci si lehne a já jsem ho měl třeba tady, jako tady jsem měl na hlavu a on jí měl prostě tady. A jede takový bomby, že se prostě takhle klepe celý ten přístřešek, taky nám kvůli tomu třikrát spadnul, že jo, prostě jako museli jsme ho stavět znova. A ne, to s ním samozřejmě, to nebylo jo, kvůli to tomu. Jo, to byl vtip, ale kámo, kvůli tomu. Kámo, jako ani jeden jsme ho nechytli, ale... ale tebe pobavil. Ale vidím jako vážný radost. To se stává často, zvykejte si, nicméně... Takže jako to chrápání z začátku nebylo úplně příjemný a pak naštěstí s úbytkem té váhy se to jako jenom zlepšovalo, ale je to furt takový jako, co s tím chceš dělat? Jako, neuděláš nic a nemůžeš být... No, jseš vměstně na... ale nemůžeš být na... toho Švanciho, protože jako co mu řekneš, to, kámo? To je to skvělej kluk, jo, a chrápat, prostě. Neřekneš mu, hele Švanci, nešlo by to a jak to ten, prostě usneš a chrápeš. Tak přál bych vám na mě jako... nebo Kubu, přál no, bych vám to moc tady za to Švanciho, bylo mi úplně líto. No, takže jako... Já třeba odjíždím od holek okolo 11:30, protože už začínám zívat. Aha. A nechci u nich spát, protože chrápa. Jo. Chrápu, tak a já u holek nespím. Jo. Okay. Z důvodu chrápání nebo... No, ze všeho. já mám masku na spaní. Kuba má spánkovou apnoe, víš? Já mám spánkovou apnoe. Aha. Už se nesměješ, co? No, teďka... Už si není do smíchu, Pítře, co? Pardon, tohle to mě měl někdo říct předtím, protože... On jak mluví a jako na schále otočený ode mě, ne?
Hej, tohle mě měl asi někdo říct předtím, Kubo. Kubo, že máš takovýhle problém, mě fakt mrzí. To bych se asi nesmál. Pre, já nenávidím židy úplně, já jsem žid. Jo? Ale já mám rád jako s... No tak já, hele, prostě chrápání, no, je to šemetný. Je to život prostě. Je to ne, život. Pojďme dál k Survivoru. Okay. Když jsi viděl jsi aspoň teda nějaký díly? Jasně, pojďme. Mě zajímá to, jestli tě někdo překvapil svojí hrou tak, že jsi třeba říkal, ty vole, tak na tohle jsem ho vůbec netypoval. Jako, že jsi jako měl myslíš úplně, sociální hrou. No, jakkoliv, že jsi měl třeba úplně jiný odhad na toho člověka. Mm-hmm. Vůbec. Úplně, jakože vlastně všechno, co se tam děje, tak jsem nějakým způsobem jako věděl, nebo to cítíš, nebo prostě všímáš si těch věcí. Takže mě nepřekvapilo nic. Jediné, co mě překvapilo, že ty věci jsou ještě trošku intenzivnější, než jsi myslel. Že jako, že si říkáš, že tak dobrý, tak prostě vím, že my se jako nebudeme mít rádi, a pak když tam vidíš, že ten člověk tě asi fakt nemá rád, tak si říkáš, aha, tak bylo to asi trošku víc heavy, než jsem si myslel, no, takže jako tak, ale hele, tak já jsem docela nekonfliktní člověk, takže já dokážu vycházet se všem, bylo to tak i na Love Islandu, protože ono ti nic jiného ve výsledku nezbyde, než tam s těma lidma prostě fungovat. Jasně, s někým se rozumíš víc, s někým míň, ale to, že si s někým rozumíš míň, tak v mém případě jako neznamená, že budu jako ho hejtit nebo se snažit ho jako potopit, prostě vlastně i ve chvíli třeba, dejme tomu Sonja, nebyla jedna z mých favorizovaných osob, ale vlastně v tu chvíli, když potom tam třeba seš a v noci je fakt zima a ta Sonja přijde a řekne, já prostě nemůžu usnout, protože mi je taková zima, tak prostě jdeš, vezmeš svoji deku, dáš jí a vlastně ležíš tam s ní jako v obětí, protože prostě tohle to je jediný způsob, jak to tam nějakým způsobem přežít a to, takže myslím si, že ať už tam byly jakýkoliv vztahy mezi náma, tak furt jsme to brali tak, hele, i když třeba až budeme v normálním životě, tak nemáme potřebu se vidět, tak tady musíme fungovat, musíme si pomoct, protože ve výsledku jako ty podmínky tam jsou fakt náročnější, než jsme si představovali a dostaneš se i do situací, kdy musíš prostě se tam takhle k někomu lehnout a pomoct mu. Hele, já když nad tím jako přemýšlím, když jsi říkal zrovna s tou Soňou, že říkala, že je zima, ty ses na to díval vždycky z toho lidského hlediska asi. Ale když si vemeš, když se na to budeš dívat z hráčského hlediska, tak si řekneš, no tak a ti je zima, vole, ona půjde za chvíli domů, že jo? Protože jo. Jí to tam bude jo. Víš, jak to myslím? Hmm. Že jestli tě to nenapadlo takhle nikdy? Takhle, mě tam nenapadlo spousta věcí z hlediska tady těch věcí, ale já jsem to vždycky bral jako týmově. Ať už to bylo, víš co, chodil jsem na ryby každý den, tak taky jsem si ty ryby mohl sníst všechny sám. Jasně. Musím se jako vlastně na všechny vykašlat, ale asi bych to jako nedal a přišlo mi to v tu chvíli, kdy jsem tam byl jako přirozený, že OK, tak chytnu ryby, tak jsme tady spolu. Jo, vlastně. se najíme jako všichni, protože hlavně ze začátku, než se to tam začalo nějak rozdělat na ty aliance, což mě i vlastně v tu chvíli přišlo trošku líto, že to vlastně se to začalo dít v moment, kdy to vůbec se začít dít nemohlo. A v tu chvíli začal takový náš první jako pád, kdy jsme začali prohrávat a myslím si, že to bylo i kvůli tomu, že byla narušená ta chemie toho kmene. Tak ze začátku já jsem furt jako se snažil podporovat toho týmového ducha a že hele, teďka nemá cenu nic řešit, pojďme prostě tahat za jeden pro vás, pojďme vyhrávat ty souboje a vlastně můžeme takhle jet, dokud hold se nestane něco, co nás donutí k tomu už tady jako jet ty bomby a tak, no. Kolik, promiň, Bráško, ještě jednu otázku dám, vlech tě nechám mluvit, protože vidím, že mluvím dost, ale pamatuješ si, kolik soutěží v řadě jste prohráli? No takhle, rozhodně všechny o nějaký pořádný odměny, tyjo, jako když Švanci o tom může jako vyprávět. To je chudák, no. A věřím, že se tady o tom rozpovídal, tam my jsme prostě, tak až když byl souboj o bednu s jídlem, o ledničku s jídlem, o nějaký club sandviče, nebo nějaký taky jídle, jako větší. O dražení, že jo? No jasně, ta aukce, tak to byl úplný teror, to bylo, jak kdyby prostě někdo takhle tě bodnul a jako takhle... Tak já myslím, že Švanci ho bodli ještě víc. No jasně, kravský mozek, jako to nevymyslíš, tyjo, takže... no, takže prostě těch proher takovejlech... bolestivých vlastně v tu chvíli, kdy ten hlad máš jako obrovský a chceš to urvat, tak a nám se to prostě nedařilo, tak bylo hodně a kolik jako po sobě vlastně ani nevím, ale radši to ani nechci vědět, protože to je dobře, to je dobře. To je hustý teda, no. Prosím tě, co jsi říkal ty na to, když tě jistá osoba označila za to, že jsi padouch a pak vlastně
udělá to, co by udělal padouch. Mm. No tohleto, hele, já chápu, že tam, že se hraje hra, že někdo nemá nějaký morální zásady, jako má třeba někdo jiný, nebo to bych všechno jako pochopil, ale tohleto bylo jako vlastně jediná věc, která mě trošku zamrzla v tu chvíli, že pochopil bych, dobrý, vnímám Petra jako silného hráče, dám ho do duelu, doufám, že odejde. Ale tady to, co vlastně ten Tom tam o mě prohlásil, tak já jsem tam tak seděl a vůbec jsem nechápal, jak to, že jakoby, nejsi jsem myslel, že mluví úplně o někom jiným. A já jsem to viděl. Pak když řekl moje jméno, tak já úplně to ve mně tak jako poskočil, říkám, počkej, co? To jsem mluvil o mně? A takže v tu chvíli jsem to nepochopil, trošku mě to zamrzelo, ale s postupem času, hele, povzneseš se nad tím, neřešíš to, co no, tak... To člověka asi stejně už neuvidíš, možná jednou. Ne? No, takže jako v tu chvíli tě to zamrzí, ale nemá cenu se tím nějak jako víc zaobírat, protože jako to je jeho nějaký názor a není to můj problém, že on si tohle to myslí. No, mm-hmm. Lituješ toho zpětně, že jsi mu věřil? Vy jste si tam vlastně podali ruku a já jsem četl nějaké tvoje prohlášení, nebo myslím, že jsi to říkal, že vlastně neexistuje nic, žádný větší jako chlapský gesto, než podání ruky jako na důvěru. No, jo, to byl ten důvod, proč já jsem mu věřil, protože, jak říkám, každý můžeme tu hru hrát nějakým způsobem, každý má ty hranice svoje morální jako posunutý někam jinam a pro mě, ať už bychom byli v Survivoru nebo nebyli v Survivoru, tak prostě ve chvíli, kdy já se s někým na něčem dohodnu, podám mu ruku, řeknu mu, tady ti dám svoje chlapské slovo, že to tak bude, což vlastně i potom ty z mý strany ty podmínky dodržený byly, tak to tak prostě bude. Ale vůbec nechci Tomáše soudit, nebo nechci vůbec, aby to znělo nějak, že jsem teďka vůči němu nějak vysazený, protože je to Survivor a tohle to jsou věci, které tam vlastně jako jsou dovolený, jsou nějakým způsobem i třeba žádaný v určitých momentech, takže je potřeba říct, že já to nevnímám tak, že bych teďka mu nemohl přijít na jméno. Samozřejmě, kdyby to bylo v normálním životě a on mě okrad o 10 milionů, tak asi o něm tady takhle mluvit nebudu, ale přece jenom já jsem na to doplatil jenom tím, že jsem z té hry bohužel musel odejít, ale ve výsledku se mi nic nestalo, přišel jsem to ve zdraví a je to jenom takový, tak je ten můj vnitřní pocit, že samozřejmě bych tam ještě třeba byl dál. Jak to bylo s tou imunitou, to by mě strašně zajímalo. Jak je možný, že najednou se začne i v kmeni vedle šuškat o tom, že si lidi myslí, že máš imunitu? No, to taky víš, to by mě zajímalo. Taky jako. Mě to zajímalo. No, hele, já jsem se to dozvěděl až na hotelu, kde jsem se vlastně setkal s Filipem. Nevím, jestli to je pravda, nechci nikoho obvinovat z ničeho. Filip to teda říká i ve svém nějakém vyjádření a už mi to lidi píšou, že už to asi nějakým způsobem je pravda. Je veřejně jako známý, jak to teda bylo. A když jsem se na to díval potom, tak jsem to taky nechápal. Já jsem nechápal, jak je možný, že to všichni věděli, protože není možný, že by mě viděli kopat. Jako není to možný, bylo to v noci, byla tma, všichni spali. Jako absolutně jsem si jistý, že mě u toho nikdo neviděl. A Filip mi to řekl až na hotelu, ale říkal, že Kája nějakým způsobem, když byla jako u medika, tak vedle měl stan Ondra a nahrával tam takový ty recap voiceovery na to, co je vždycky na začátku dílu. Yes. A říkal tam, tak Peter našel imunitu a takže Kája je takže ten. Kája to takhle. Tyva, to je Karolina? A asi víme, proč byla u medika, ne? My asi víme, proč byla u medika, protože... No, my tady na Káju víme spoustu věcí. Jo, co víte? No, tak víme, že si neustále stěžovala, že jí je špatně, protože věděla, že když je někomu špatně, že dostane prášek a prášek dostáváš proč? Aby si se mohl najíst, protože nemůžeš nikdy mít prášek na lačno. To jste řekli vy. A dál už pro... Jako nemáme dobrý, tenhle podcast, jo, takže, tak, kamaráde. Takže, kámo, my víme hodně věcí a tak samozřejmě víme, že... O některých věcích se nesmíš mluvit. Jsou věci, které ani my nemůžeme říct, prostě protože nechceme my těm lidem, kteří nám vyjdou stříc, to, zavařit. Že sem přijdou, nechceme dělat za každou cenu senzaci. Jo. Jo, ale je to hustý, jako... No, takže nevím, jestli to je pravda, tohleto je verze od Feely, kterou na YouTube každý, kdo se podívá na jeho vyjádření, tak to tam říká a jestli to je pravda, tak to samozřejmě nemůžu říct, takže takhle nějak se to asi jako zjistilo. Ne, takhle nějak se to asi zjistilo.
Dobrý, no, koby před natáčením si říkal něco jiného, no, a to je jedno. Ne, dělám si srandu. Peter, my ti strašně moc krát děkujeme za to, že jsi k nám přišel. Zároveň děkujeme i vám všem, kteří nás sledujete, reality show, podcast. Na YouTube. A my se budeme přesouvat na Hero Hero, kde máme ještě spoustu dalších témat, nicméně se budeme i ptát samozřejmě i na Love Island, na soukromý život. Budeme se ptát i na věci, na které už se ptalo milion dalších jiných lidí, ale... Zeptat se musíme. A hlavně jde o to podání ty otázky, víte? Jo, nemusíte být úplně abyste se ptali. Těšíme se na vás, přejděte na Hero Hero, žijte život, a nebo buďte na YouTube a žijte ještě krásnější život. Mějte se krásně, ahoj. Čau, čau. Všichni očekávali to, že když vlastně Cool Hip přijde do Survivoru jako novej, že to bude mít těžší, ale že tam seš ty, že jsou umeš, protože byste se relativně měli znát z první řady Love Islandu, že byste spolu měli utvořit alianci, a ono, ejhle, to bylo všechno úplně jinak. Oni říkali, že prostě... Takový věci, co lidi říkají, hele, budem, asi to řeknu normálně na rovinu, bavili se prostě o vztahu mezi tebou a Andrejkou, ať všichni ví, o čem se bavíme, tak vlastně všichni ty účastníci nám řekli, že tam tady to vůbec na to, že na to absolutně není chuť. Hej, a já bych byl přesně ten, komu by taky nestál, a Švanci by si mě zeptal, aby řekl, mi stojí. Kam mi stojí líbí, jak mě bys dělal, vy. Hej, kámo, ten by byl vyřízený. A já tam, kámo, už jsem si ho třeba šestkrát. V tom nějakém sestřihu, což je ještě úplně vystřížený z kontextu, tak já tam říkám, že nechci spát vedle Andreje. A lidi se mě to teďka ptají a je to jenom čistě kvůli tomu, že jsem chtěl jako předejít tomu, aby vznikla nějaká takováhle kauza. A Andreje fandíš, ne, dál? Kámo, extrémně, jako mě mrzí, jedna složka je to, že mě fakt mrzí, že tomu byla vystavená ta Gabča a zároveň... Pomocí fandím jsem strašně šťastný, že uplatnila tu imunitu. Teď jsem se na to chtěl to, kámo. Ty krávo. Ta imunita to byla výborný. To bylo skvělý, co? Jako, hele, já jsem... Vím, že už hodně lidí v jiných Survivorech, teda ne v Čechách, ale v jiných, vypadlo s imunitou. Aha. To nejsi jediný. Ale jsi podle mě jediný člověk, který šel dvakrát do duelu. A měl imunitu. Prožíváš to a ještě v té mý situaci, kdy si říkáš, že se to teda jako stalo, ty jsi odešel, přijedeš tě na ten hotel, najednou jsi tam sám, kámo, a Fíla to popsal naprosto dokonale, nebo to přirovnání k tomu pocitu, že... Mě by zajímalo, že když je kmenovka a jdete hlasovat, tak když tam hodíte ten svůj hlas a otevřete tu truhlu, tak musíte vidět aspoň nějaké papírky, co tam dali hráči před vámi, a vidět, která jména tam jsou.